A druhý výdejko je o tom, že jsem si ne zahrál na manažera, ale že jsem se podíval prostě na produkt Snacks a říkal jsem si, mám tam to videjko, ve kterém vás vyzývám, ať ho přepošlete majitelce a majitelovi, nebo zakladatelům. A tak jsem se jim na to tak nějak podíval, jsem to pomrknul a říkal jsem si, hele, tak já teda jako z pohledu manažera teda jsem se jim na to juknul a říkám, pane bože, co to tady děláte, ty jo? Říkám, co tady děláte, teď vy vyrábíte jenom kalhotky a mohli byste vyrábět mnohem víc produktů, jako mohli byste nabídnout trhu mnohem, jako mnohem větší portfolio prostě produktů a mohli byste vydělat ne miliony korun, nebo desítky milionů korun, ale stovky či miliardy korun. Tak si říkám, takže jsem se jim na to tam podíval a říkám, tak jsem jim tam napsal přímo do Snacks na podporu, že teda z mýho manažerského pohledu jako bych okamžitě prostě vydal řadu Snacks for Animals, což by pro veterinární správu si myslím bylo jako dost jako, že jako pro veteriny, myslím, že veteriny by to jako možná i chtěli, jako takovýhle kalhotky pro fenky a nebo pro feny. A pak jsem si říkal, samozřejmě lidi, co mají doma fenky, že jo, tak co mají doma feny prostě, tak ty by to taky asi chtěli, že jo, takovýhle kalhotky pratelný pro feny, aby doma měli prostě zajištěnou čistotu. A pak jsem si říkal, pak mě napadlo, říkám, jako víte, třeba jako ono by třeba jako i v některých zoologických zahradách by chtěli třeba takovýhle kalhotky, protože když třeba berou to zvíře někam jako na vyšetření nebo něco, tak jako ty kalhotky pak jako jsou vhodný v tom, že pak není všude prostě nečistota. A pak jsem si říkal, víte, jak by to vypadalo třeba na žirafě, takovýhle snak z kalhotky, tak si říkám, nebo na hrochovi, takže jsem si říkal, sorry za tu zprávu lidi, a tak jsem si říkal, takže tahle ta řada Snacks for Animals si myslím, že by vydělala celosvětově jako hodně peněz. A pak jsem se zaměřil na ten produkt blíž a říkám si, a to jsem jim tam napsal, a říkal jsem si, udělali jste klinické testy s lidma, co mají opruzeniny, říkám, udělali jste klinické testy s lidma, kteří jsou po operacích, udělali jste klinické testy prostě s lidma, kteří mají pásový opary, prostě říkám, to je zase jako Snacks pro zdravotnictví, že jo. Tak teďka nevím anglicky, sakra, jak se řekne zdravotnictví, sakra, teď mi to nějak vypadlo. A já nemám moc dobře anglicky. A teď si říkám, takže jsem jim tam všechno tohle vypsal, že jako z mýho manažerského pohledu prostě nevyužili svůj produkt maximálním jako potenciálem a vůbec nenabídli trhu jako kvalitu, která z toho pramení. Takže jsem si říkal, že jim to tam napíšu a že se snad do dějin zapíšu. A si říkám, představte si lidi, že tu máme třeba lidi s pásovýma oparama. A já si dokážu živě představit, že to nebudou kalhotky, ale že to bude prostě nějaký bederní pás, který prostě jako bude přilepený třeba na tom pásovém oparu. A že se tomu člověku v tu chvíli okamžitě uleví. Jo. Pak jsem si říkal, máme tu různý lidi po operacích. Jo. Představte si, že vám třeba rozříznou ruku, že tam máte ránu a že byste si místo obvazu vzali takovýhle pratelný prostě návlek. Jo. A on by odsával tu mokvající ránu. A pak byste to hodili do pračky, vyprali prostě v nějakým speciálním přípravku třeba v sanitolu. A pak byste to mohli jako znova užít. Jo. Takže si říkám, že to samé by se dělo asi vlastně jako ve veterině, že jo? Jako ve veterinární prostě vědě. Jo? Takže si říkám, že Snacks prostě vůbec nenabídlo trhu vlastně jakoby produkty, které prostě podle mě na trh jako patří. Takže si říkám, že všechno tohle tak nějak jsem jim tam napsal. Sice jsem jim to napsal mnohem jednodušejc. Napsal jsem jim to z pohledu prostě mýho manažera a říkám si prostě, že by měli udělat klinické testy prostě na lidi s opruzeninama, klinické testy na lidi po operacích,
kteří mají třeba mokvající rány, a pak lidi prostě s oparama. Třeba pásovými oparama. Takže takhle jsem se jim tam na to juknul a doufám, že doufám jako skromný člověk, který jako doopravdy skromný člověk, tak jako, že doufám, že prostě, že na to půjdou, že z toho budou, že se nebudou smát jako blázni pitomí a že kdyby se začali smát jako blázni pitomí, takže někdo profackuje a řekne jim, teď je to super nápad, vy blbeci, okamžitě na to jděte, protože prostě okamžitě s tím hněte. Jo? Takže si říkám, takže jsem jim tam bez ostychu napsal, že pokud se jim podaří prostě rozjet biznis v takovémhle celosvětovém měřítku a ještě k tomu v takovémhle jakoby v takovémhle obrovském jako portfoliu, tak si říkám, tak jsem jim tam prostě bez ostychu napsal, že přijmu jako za takovouhle manažerskou radu prostě dar. Jo? A možná, že celou společnost opadoval zmar. Takže si říkám, jsou to lidi dobrý duše, nebo to nejsou lidi dobrý duše. Pak jsem tady seděl takový znejištěný a říkal jsem si, lidi jsou prostě zlí, lidi jsou zlí, teď mě na ulici skoro nikdo nechce dát ani cigáro, natož nějakou 5 korunu, abych si mohl koupit sušenku nebo rohlík. Tak si říkám, lidi jsou zlí prostě a pak si říkám, a tak jsou veřejně známí, byli v televizi, tak já si to na ten YouTube dám, ať to na tom YouTube mám, protože jako víte, jak to je lidi. Prostě říkal jsem si, každá koruna dobrá prostě. Takže kdybych dostal z každého produktu, já nevím, korunu nebo 10 korunu, tak jako nebráním se takovýhlemu daru prostě. Nebráním. Takže leda tak pracování. Tomu se ubráním.